Já vás ještě jednou vítám, dámy a pánové, ahoj děti. Je vás tu hodně, jsem za to strašně rád, protože tyhle ty malí kluci, to je ten hlavní důvod, proč tu jsem, protože to jsou ty budoucí generace, který to tu do budoucna budou celý ovlivňovat a nejenom v rybařině, ale v přírodě jako takové. Já bych chtěl hlavně poděkovat tady pánům nejenom za pozvání, ale za to, co tu předvedli, protože já si myslím, že to si zaslouží velký potlesk, poprosím, protože takto silnou výstavu doopravdy paráda. Myslím si, že Brno bude mít co dělat. Ale každopádně, mimochodem, málem jsem tu nebyl, protože jsem to tady ráno vzal přes ty dvě plný a hned za mnou byly světla. Takže jestli tady ten pan... Nehlaste se, jestli je tady ten strážník, který mě pustil, moc děkuji místní policii, že mě nezatkli rovnou. Dneska si samozřejmě budeme povídat o rybách. Ta zima, já nevím, jak k vám na Slovensko, ale do Čech nějak nepřišla. Někde se nám zasekla. Takže se za tou zimou vydáme. Každopádně, já jsem vlastně loni strávil 9 měsíců mimo Českou republiku. Strávil jsem je pryč z toho důvodu, že jsme natáčeli pokračování rybích legend, druhou sérii. Ta by měla běžet na České televizi teď od 5. března na ČT2 každou středu 8 večer. Myslím si, že se máte na co těšit. A Sibiř byla právě jedno z těch míst, kam my jsme se vydali. Na Sibiř jsme se vydali z toho důvodu, že už jako malý kluk jsem slýchával legendy o obrovských štikách. Už to funguje, perfektní technika nesklamala. A říkal jsem si už jako kluk, že se na Sibiř chci jednou podívat. Už později jsem věděl, že ty největší štiky nebudou na Sibiři, že jsou naopak v České republice, Slovensku, Švýcarsku, Německu, Rakousku, tedy ve středu Evropy. Tady můžeme hledat ty obří štiky přes 30 kilo. Ale setkával jsem se s velkými populacemi, ať už to byla Skandinávie, Kanada, a doufal jsem, že to bude i Rusko. Takže na Sibiř jsme se vydali díky mému kamarádovi Oligovi, který mě dal velmi cennou radu, abych tam jel v únoru. Tuto chybu, prosím vás, už nikdy neopakujte po mně, protože jsme na Sibiř přijeli a bylo 32 stupňů pod nulou a to jsem si myslel, že je zima. Byl to velký omyl, protože přesně týden na to bylo 45 stupňů pod nulou a to je zima. To je taková zima, že když si plivnete, tak na zem to dopadá zmrzlý. Vždycky jsem si myslel, že to není možný, ale dneska už vím, že je. A pokud máte v těchto teplotách trávit 5 týdnů ve stanu, tak si tu rybařinu moc neužijete. Každopádně Sibiř pro mě byla cestou mnoha dopravních prostředků. Klasický úazik, který samozřejmě najdete kdekoliv v Rusku, vás tak nepřekvapí. Co vás tam ale překvapí, je ta křižovatka, která, když to zjednodušeně vysvětlím, v létě teče. To je zamrzlá řeka Sosva, kde je 1,50 m ledu. Přijedete ke stopce, tak si to je jasný, že byste v létě z toho auta neudělali ponorku, ale řeka je zamrzlá, takže na těch cedulích si můžete se tam dozvědět třeba, že nesmíte jet se zavřeným autem, že musíte mít otevřené dveře, nebo že nesmíte být připoutáni. Je to zjednodušeně z toho důvodu, že kdybyste se probořili, tak abyste asi stačili vyskočit. Samozřejmě v těch minus 45 ten skok bude stejně jenom jeden do tmy. Já jsem se toho kolí ptal, kdy tam vlastně ta sezona, kdy se přes ty zamrzlé řeky jezdí a jezera, kdy začíná a kdy končí. A ten Kolia samozřejmě, jak jel na ty 3 promile v Žíle, na tom se tam začíná na té vodce, tak se tak na mě kouknul a jako, že jsem to vůbec nepochopil, tu jejich mentalitu, a on mi říká, no tak tady sezona začíná tím prvním autem, který tu řeku přejede, a sezóna končí tím prvním autem, který nepřejede. Takže taková klasická ruská odpověď. Každopádně tak to tam funguje všude. V té oblasti, kam jsme se vydali, tak je přes 300 000 jezer, pro vaši představu. Takže nebráním se tvrzení, že je to Amazonie. Akorát, že na druhé straně ta chladnější. Na většině jezer tam v životě ne, že nikdo nestoupil, nikdo nerybařil, protože
Vy se vlastně pohybujete tam přes zamrzlý bažiny, mokřady, řeky, jezera, které musíte přestupovat, takže tam se v létě nedostanete do většiny oblastí a nepřistane tam ani helikoptéra. Takže když si tam chcete zachytat, tak jedině právě, když je zamrzlo. Ty ruská městečka jsou magická, zastavil se tam dost čas, narážíte ale na jeden zásadní problém, že venku je těch 40 pod nulou a v těch srubech je 35 vedra. Jak jim ta ropa a zemní plyn tam stříká ze země a jim samozřejmě jedno, kolik protopěj, tak ty teplotní rozdíly jsou tam šílený. Takže pokud na to nejste zvyklí, tak jste okamžitě nemocný a kdo má brýle, tak ten končí, protože to doopravdy okamžitě zamlženo a musí se tam využívat takový ty mezimní snůzky, kam vlastně vejdete, tam se aklimatizujete a jdete do vedra a pak zase zpátky do zimy. Vidíte doopravdy, že se tam zastavil tak trošku čas v některých těch oblastech, toto není maškarní bál, tak to tam mladá děvčata chodí. Ty boty, které vidíte, tak se nazývají kysy a oblečení, které mají pod tím z kožešin losích a sobích se nazývají malice. Toto byl náš další automobil, jestli to tak jde ještě nazvat, nazývá se Trekol. Proč Trekol, to je jasný, tři kola. Ty pneumatiky jsou skutečně obrovské a je to takový sněhomobil. Má to velmi ekonomickou spotřebu 100 na 100, což je samozřejmě moc netrápí, ale já, když jsem k tomu Trekolu poprvé přišel, jsem ho obdivoval, jak je to velký, to je větší než Hummer, tak jsem se o ty pneumatiky opřel a normálně jsem propad 30 cm. Jsem si říkal, no co je to za vola, když to má úplně měkký, jak s ním tady chce jezdit. Samozřejmě jediný vůl jsem byl já, protože následně mě ukázali, že jediná cesta, jak s tím Trekolem po tom sněhu jezdit, je právě to, když je ta pneumatika vyfouklá. Protože když jsou tvrdý, tak tím sněhem neprojedou nic. Co mě ale naprosto dostalo, když po těch 100 kilometrech v tom terénu se jednou za čas dostanou na silnici 24. třídy, která má 15 kilometrů, tak samozřejmě, aby ty pneumatiky nezničily, tak je musí dofouknout. Takže můžete čekat obrovský kompresor, který prostě narvou to tam a za dvě minuty je to plný, zdání klame. Takovej ten kompresůrek za těch 800 z té benzínky, to přesně píchnout do toho zapalování, do toho kola a můžete si dát dvě hodinky šlofíčka. Oni to řeší jedna, druhá, jeden, druhej, druhá pneumatika a za třeba dvě hodiny se jede dál. Tam je samozřejmě čas vůbec netrápí. Následně jsme i přitvrdili v těch našich dopravních prostředcích na Sibiři. Pohybovali jsme se i obrněnými transportéry. Překvapí vás tam mnoho věcí. Třeba jedna věc, že zadní světla jsou namalovaný. Regulárně namalovaný. Prostě, a když si jich vlastně zamyslíte se nad tím, protože tam stejně nikdo nekontroluje, tam se všechno spravuje tři rány a je to hotovo nebo rozbito, a proč to tam vlastně namalujou, když to nepotřebuju a nikdo to nechce, je to zvláštní. Každopádně s tím kolijou, když si chcete pokecat, tak musíte předtím, než nastartuje, protože pak už ho neslyšíte. My, když jsme z té vlastní oblasti vyjížděli, tak já jsem si tam vlezl do té konzervy, tam jste jak sardinka ve voleji, s tím kolijou, můj štáb byl tedy vzadu. Vydali jsme se natáčet národ Manci, který jsme nevěděli, jak ještě vůbec bude existovat, jestli komunismus přežil v té původní formě. Tak jeden z těch Sibiřanů nám ještě říkal před odjezdem, hlavně doufej, že se vám nerosype pás. Což jsem bral jenom jako takovou řečnickou průpovídku, bohužel jsem nevěděl, jak velkou pravdu bude mít, protože v 9 večer, kdy bylo 45 pod nulou, se z toho pásu ozval velmi podivný zvuk, takový ten zvuk, jak máte husí kůži na zádech, a ten Sibiřan, jak byl bílej, tak byl ještě bělejší, a když bílá Sibiřan, tak víte, že je problém. My jsme byli zhruba 160 km od nejbližší civilizace, takže tam se takhle rozhlídnete, autoservis žádnej. I kdyby byl, tak obrněný transportér neumí spravit každý. Já jsem tak vylez a ten pás byl ještě v celku, všechno to vypadalo v pořádku. A on, ten kolia se na to tak díval, byl úplně jako bílej a říkám, co se stalo, teď pás je v pohodě, teď jako drží. A on říká, to je v pořádku, pás kdyby se utrh, tak to spravím, ale nám se urvalo celý zadní kolo. A já říkám, no a tak jde to řešit? A on říká, nevím. Kdysi se mi to stalo, a dokázal jsem to opravit.
Takže ta situace moc nebyla dobrá. Já jsem se teda ptal, jakým způsobem to bude řešit, tak on říkal, mám geniální nápad. To zadní kolo je zásadní, protože to pohání ten pás. Takže my sundáme pás, sundáme to střední kolo a to střední kolo dáme místo zadního kola. Já jsem se optal, a funguje to? A on říká, nevím, ale možná jo. Takže sundali jsme pás, sundali jsme střední kolo, nasadili místo zadního. Toto trvalo 3,5 hodiny pro vaši představu. Pás jsme nasadili zpátky a světe div se, nefungovalo to. Takže já jsem se ho zeptal, no tak co teď, jak to budeme řešit? A on říká, nevadí, sundáme to střední kolo z druhé strany. To by mohlo fungovat. Takže na otázku, a jaký je prosím tě rozdíl mezi kolem na téhle straně a na druhé straně, tak čekáte, že logicky bude stejně velký. A říká, ne, právě tenkrát se mi to už jednou stalo. A to kolo je snad jinak velký. Takže jsme si dali zase 3,5 hodiny, kdy jsme sundali ten druhý pás, který nebudu vám říkat, jak těžký, sundali to další kolo, vyměnili místo tamtoho zadního a fungovalo to. Každopádně to nebylo ale tak snadný, protože z toho transportéru koukala ještě ta oj, která má 80 cm, a my jsme ji museli vybouchat z toho transportéru a v těch 45 pod nulou, tak já samozřejmě nejsem vás žádná vazba, ale Kolia měl 45 kg i z postelí, takže s tou obrovskou palicí jsme leželi pod tím transportérem takhle těch 20 cm nad sebou a teď ten kov na kov jsme začali vybouchávat, protože vlastně ten pás by se do té oje zvedl a roztrhal by ho. Takže nakonec se to teda nějakým způsobem podařilo a za svítání jsme byli hotovi. No a ráno, když teda jsme měli to první světlo, tak ten Kolia se tak na mě dívá s tím lehce alkoholickým výrazem po té noci a říká, kanec. A já mu říkám, jak kanec? A takhle ukazuje na nos, říká kanec. Tak já jsem si šáhnul na nos a vážně jako kanec, nic, nula. Si říkám, no tak bez nosu to už se bude asi blbě rybařit a natáčet, to nevidím moc dobře. Tak jsem šel dozadu, do té korbičky, kde můj bezvadně vyspinkaný štáb v teplíčku, že jo, u motoru, tak jsem je zbudil. Dan Wagner, ten vylez, dřív jezdil na záchrance, tak takovýhle oči. No samozřejmě, kde byste brali teplou vodu na Sibiři? Konvici tam nikam nezapnete, takže musela přijít taková, řekněme, ne úplně standardní situace, kdy já jsem si musel kleknout do sněhu. Kameraman zleva, zvukař zprava, a řeknu vám, že tak zblízka už bych je nikdy vidět nechtěl. Na těch expedicích občas prostě zažijete ne úplně veselé historky, i když pak už na ně vzpomínáme. Celý to stálo za to, protože jsme se k tomu národu Manci dostali a najednou vidíte věc, párkrát v životě se mi to stalo a ptáte se, sakra, jak tohle je vůbec možný, že v 21. století ještě existuje. Vlastně jediná jejich civilizace byla ta železná roura s malinkýma kamínkama v tom jejich indiánským týpí, což získají vlastně výměnným obchodem za kožešiny nebo za maso losí nebo sobí. A já, když jsem vlastně tam přišel, tak oni mi ty tři chlapi říkali, no my tady máme 3000 sobů. Tak jsem si říkal, no 3000 sobů, tady musí být minimálně 20 chlapů na 3000 sobů. Tak jsem vešel do toho týpí, tam byly ty tři chlapy, dvě ženy a jedno dítě. Tak taková zdvořilostní otázka, kolik vás tady žije. Tak ten chlap ani nemrk okem řekl 3. Tak jsem zase přepočítal, 3 chlapy, 2 ženy, 1 dítě. Jsem si myslel, že se asi splet. Kolik vás tady žije? No 3. Takže následně jsem pochopil, že ženy a děti se mezi lidi nepočítají na Sibiři. A že skutečně tato rodina, 3 chlapy, 2 ženy a 1 dítě, 4letý, se tam stará o 3000 sobů, na těch sobech tam jezdějí. Jezdí tam jak na spřežení Santa Clause a je to neuvěřitelný je vidět. Tak to vlastně už je ten brigadýr Gryša v té malici a v těch kysech. I ten jeho 4letý syn, můžu vám říct, že jsme měli oblečení, který se používá na Everest, který bylo jakž takž, ale v těch malicích a kysách, když jste si to oblíkli na sebe, tak teda mělo to nevýhodu, že jste 3 týdny smrděli jako sop, ale neskutečný teplo, mohli jste si lehnout, vůbec vám nebyla žádná zima, takže ty přírodní materiály jsou pořád ještě mnohem dále. Tady, kdyby bylo minus 40, tak je vyhlášený stav ohrožení, tam prostě ten 4letý kluk s tím neměl žádný problém.
Co se týká rybaření na Sibiři, tak je složitý. Složitý z mnoha důvodů. Ty jezera jsou obrovská, takže musíte přijít na to, kde ty štiky jsou, což znamená, vyvrtáte díru, ne tím vaším domácím vrtákem, protože tam se dovrtáte po rukojeť a jste v polovině, takže musíte mít speciální motorový vrtáky s nástavnýma vrtákama a jdete, vyvrtáte díru, o 100 metrů dál další a hledáte vlastně to nejhlubší místo, kde se ty štiky zdržují. Připadáte si jak J.R. Ewing někde na ropný plošině, který tam prostě hledá ropu. Každopádně tu rybu, když přitáhnete, tak je problém ten, že je pořád 1,50 m pod váma, takže vy musíte nějak navíc, strčit tam tu ruku. A to je ten největší problém, protože tu ruku, když vytáhnete, tak do pár vteřin to vypadá, jak když jste ji vystrčili z mrazáku. Kromě toho, že ji necítíte, tak ji máte taky obalenou ledem, že ten led doopravdy na vás praská, a vy po každý rybě, po každém kontaktu s vodou jste půl hodiny mimo provoz. Takže těch štik je tam hrozně, dáte 5-6 vlaječek a do 10 minut máte kompletně štiky. Obrovské množství jich tam. Přirovnal bych to asi tak, že pokud do těchto míst pojedete na jaře nebo na podzim, kdybyste se tam probojovali, tak myslím si, že když nebudete mít každý první hod štiku na přítoku, tak ji budete mít každý druhý. Těch štik je tam takové množství, že samozřejmě velikost není nějak obrovská. Chytali jsme štiky od 50 do metru, to byla taková průměrná velikost, zhruba tato. Narazili jsme tam i na některé větší ryby, ty největší jsme měli kolem 16-17 kg. Každopádně ty Rusové, ty štiky mají bezvadně v očích. Já vždycky, když někam přijedu, tak poznávám, jak ty lidi ryby znají, když třeba přijedu na Niláky a chytím 20-kilovýho, zeptám se, kolik váží, tak oni řeknou 40. Když chytím 40, řeknou, že 60. Nemají to ve voku. Když se zeptáte Sibiřana, když chytíte 5-kilovou štiku, kolik váží, tak vám řekne 5, když 12, tak 12. A když jsem se jich tak ptal, s jakými největšími štikami se setkávají, tak mi řekli, že největší 22 kilo, že třeba jedna, dvě štiky přes 20 kilo za tu sezónu. Ale množství metrovej štik, největší, žádný místo na světě jich nemá tolik. Co by tam za to stálo, tak to jsou okouni až do váhy kolem 5 kilogramů. A v okouni 2 až 3 kilogramy není nic neobvyklého. Přesuneme se, už nejsme na Sibiři, to jste určitě poznali, nacházíme se v Amazonii, v amazonském deštném pralese, což je moje největší vášeň. V Amazonii jsem do dnešního dne strávil přes 28 měsíců už svýho života, takže chvíli jsem tam byl. Je to místo, které vám změní život. Buď toho budete milovat, nebo ho budete nenávidět. O Amazonii bych vám mohl vykládat hrozně dlouho, tolik času nemáme, takže jenom ty základní informace. Najdete tam vody bílé a vody černé. Od bílých je naprostá většina, jsou to vody, které jsou barveny barvou půdy, proto tedy bílé, anebo jsou tam vody černé, což jsou tyto, což jsou hlavně laguny a tyto vody jsou černočerné s barvením a je to dáno vysokým obsahem železa ve vodě. Ty vody jsou velmi bohaté na život, nejenom tedy ve vodě, ale i kolem ní. Amazonská rána, na ty nikdy nezapomenete, jsou magická, protože v noci, která přichází velmi brzo kolem 6-7 večer, ta Amazonie usne, slyšíte jenom žáby, cikády. Ráno, když je pořád všechno mlze, slyšíte, jak se probouzí opice, papoušci, když máte štěstí i divoký šalmy. Na ty opice si musíte dávat pozor, protože když to nemáte ve stanech nebo přivázaný ke stromu, tak ty opice jsou vám schopní kompletně rozčorovat tábor, takže se pak můžete dívat smutně na bágl, který 12 metrů tam někde na palmě. A ta mlha postupně opadá a vidíte hrozně krásné věci. Každopádně na každého Amazonie působí jinak. Vidíte ten nejkrásnější dokument, ale jak ty vteřiny, minuty a hodiny plynou, tak si uvědomíte, že jste hrozně daleko od civilizace a že jakýkoliv problém tam nastane, obyčejný slepý střevo, bolest zubu, zlomenina, tak na to tam můžete zakalit. Problém, který vyřeší tady veterinář, váš soused, tak tam je neřešitelný. Snímky, které uvidíte, tak pochází, řekněme, nejblíže zhruba 800 až 1000 kilometrů od nejbližší civilizace. Samozřejmě vy máte možnost je do Brazílie, do Manaus, tam si vzít průvodce, který vás 2 hodiny vyveze jeepem a pak na stromě ukáže 3 polovcíplý papoušky,
ale to není ta Amazonie, o které se s vámi dnes chci bavit. Tak to vypadá Amazonie z ptačí perspektivy. Na tomto snímku můžete pochopit, proč se Amazonii říká zelené peklo. Tam, když jednoduše zabloudíte, tak to není nic moc. Ty naše první expedice byly velmi pionýrské, neměli jsme peníze na žádný satelitní telefony, navigace, museli jsme se tam umět hodně zžít s přírodou, za což jsem rád, protože dneska díky tomu jsme schopni prostupovat dále. Na druhou stranu i rád vzpomínám na to, když už jsme ty vymoženosti měli, protože když jsem si tam poprvé přivez satelitní telefon, tak to není malá krabička, kterou vytáhnete z kapsy a dovoláte se na druhý konec světa za 10 vteřin. To je neformná krabice, kam musíte vyťukat 25 čísel, vytáhnout půlmetrovou anténu a když máte štěstí, tak se dovoláte. Takže poprvé, když jsem tam měl satelitní telefon, tak jsem vytáhl tu anténu, vyťukal těch 25 čísel, samozřejmě jsem zjistil, že tam není vůbec žádný signál pod těma palmama, takže jsem na takovou jednu 12-metrovou vylez a říkám si, první zavolám jí mamince, která celý ty roky se bojí, z který expedice, že se to nevrátím, tak jí udělám radost. Ale díky časovému posunu jsem se dovolal v 1 hodinu ráno a do telefonu se ozvalo pouze, prosím tě, já spím, zavolej mi zítra. Tak jsem to položil, sice teda údajně 5 vteřin přesně potom věděla, kdeže to jsem a odkud volám, ale v ten okamžik jsem si řekl, teď si všichni trhněte nohou, už někomu nevolám, mám svatý klid. A telefon satelitní je tedy pro případy nouze, může vám zachránit život. Ta řeka je neregulována, taky někde to přebrodíte po kolena, někde po pás, někde ta řeka má 50 metrů, je stejně hluboká jako široká. Také tam pochopíte, co to znamená zelená barva, protože k zelené si řekněme nevytvoříte úplně přátelský vztah. Po měsíci v Amazonii pak se vrátíte a někdo vám říká zelená, se můžete rovnou ptát, a který asi tak z těch tisíců odstínů máš, prosím tě, na mysli. Tak to vypadá naše 4- až 5-hvězdné ubytování v Amazonii, když máme štěstí. Našimi hlavními cílemi jsou amazonské laguny. Ty laguny si vyhledávám tak, že kde si na satelitním snímku si najdu lagunu, uložím si souřadnice do GPSky a chci se tam dostat. Někdy se tam dostávám 4 dny, někdy týden, někdy 10 dní, někdy 14 dní, někdy se tam nedostanu. Zažil jsem expedice, že než jsem poprvé nahodil, tak uplynul měsíc. Záleží totiž na prostupnosti terénu, takže my se vlastně těmi motorovými kánojemi XX dní plavíme do míst, kde třeba víme, že ta laguna se nachází 10, 15, 20 kilometrů severně v pralese. A chceme se do ní dostat. Takže já na sebe dám složenou kánoj, která má 24 kg, 2 pruty, foťák, mačetu. Můj kameraman si veme kameru, baťůžek, malý stativ a tím jsme skončili. Nemáme žádný jídlo, žádný pití, žádný moskytiéry, žádný komfort. Ne z toho důvodu, že bychom to nechtěli. Samozřejmě, že bychom to chtěli, ale jednoduše to tam nedonesete, neunesete. Není umění dát na sebe 100 kilo a za 200 metrů padnout polomrtvej k zemi. A taky si musíte uvědomit, že někde tam u nás na Šumavě šlápnete tak maximálně na zmii, když nemáte nemocní srdce, tak se vám nic nestane. Tady můžete šlápnout na něco, když jste do 5 minut mrtví. Takže není to tak, že se ženete přes prales a je vám to jedno. Je tam málo útočných zvířat, ale zvířata tam spoléhají na své maskování a pokud se dostanete příliš do jejich blízkosti, tak ta penalta přijít samozřejmě může. Toto je asi nejběžnější ryba po červených piraních v Amazonii. Je to paví okoun, ve skutečnosti se ale o okouna nejedná, ať ho tak nazýváme. Je to druh cichlidy, trošku zlobí přepínání, já doufám, že to tam dostanu. Jinak toto jsou vlastně ty kánoje, na kterých my se tam pohybujeme. Tak, já to... To jsou skládací kánoje, které jsou úžasné v tom, že si je prostě rozložíte, složíte do 15 minut. Toto je ten paví okoun, cichlida, jedna z 1600 druhů cichlid. Je to nádherná ryba, která je velmi pestrá. Můžeme na dalším snímku, už uvidíte mého kamaráda Romana Kordu, kterého jsem tam průvodcoval. Ta ryba hraje všemi barvami. Pro vaši představu, zhruba 5-kilový exemplář nemá problém utrhnout i 50-kilovou pletenou šňůru na slunce. Co se týká velikosti versus explozivní síly, je to jedna z nejsilnějších ryb světa. Můžeme dále.
postupně, to jsou ty jejich výskoky, které jsou úžasné, často tráví víc času ve vzduchu než ve vodě. Tady můžeme zůstat, tyto snímky jsou velmi vzácné, pochází jako jediné svého druhu z volné přírody. Ty malinké bílé tečky na hladině, to jsou také ty cichlidy, akorát, že jsou o něco menší. Proč jsou na hladině? Má dva důvody. Evoluce v Amazonii probíhala velmi pestře a štědře, takže ryby tam byly obdařeny funkcí dýchat takzvaný atmosférický kyslík. Zjednodušeně se tam rybám vyvinuly plíce a dýchají tedy nejenom pod vodou, ale i nad vodou. Ale ač mnozí světoví ichtyologové tvrdí, že musí dýchat nad vodní hladinou, třeba jako arapaima každých 15 minut, není to tak. Klidně se dva dny nevynoří. Oni dýchají jenom, když musí. Na tom dalším snímku už uvidíte ty žlutočerné pruhy, toto je samec a toto je samice, kteří to své potomstvo dokonale střeží a cokoliv k ním přijede, tak na to okamžitě zaútočí. Já, když jsem k ním poprvé přijel tou mojí 3-metrovou skládací kánojí, tak ten zhruba 50-centimetrový samec do ní začal strkat tak dlouho, až mě odstrkal na takový 2,5-3 metry. Tak jsem k ním zase připádloval, on je zase odstrkal, zase připádloval, zase odstrkal. A když to udělal po třetí, tak pochopil, že jim nechci asi nic udělat, nebo byl tak vyřízený a nechal mě s nimi, ale byl jsem tady i svědky toho, proč jsou na hladině, to je ten druhý důvod, je, že je to jejich přirozená obrana a na dalším snímku už uvidíte, co se stane, když část toho hejna malý piraně nebo jiné cichly oddělí a dojde k masakru. Na dalším snímku už neuvidíte, že z toho odděleného hejna nezbyla jedna jediná rybička. Ale tak to funguje, zachování druhu, jak pro ně, tak i pro predátory. V Amazonii přežívají ti nejsilnější. Toto je paku, latinsky se nazývá Colossoma macropomum, o každé z těch ryb bych vám mohl vykládat hodiny, ale nemáme prostor, takže na dalším snímku už uvidíte její zuby. Velmi připomínají zuby lidské, je to bíložravec, živí se třeba paraořechy, to je takový ten vánoční oříšek, na který musíte vzít paličku, takže nedoporučuji cokoliv strkat do tlamky, bylo by to chirurgicky odděleno. Milimetrové ocelové lanko, žádný problém, stejně jako občas kovaný háček. Na dalším snímku už uvidíte splávek, toto není práce paku, toto je práce této ryby, piraně červené, ty zoubky jsou o něco brutálnější a o piraních můžete slýchávat mnohé legendy, asi jste viděli ty Bčkový hororový filmy, ty legendy o nich jsou i nejsou přehnaný. V těch lagunách, kde já jsem, kdy držím ty velké ryby, těch piraní je 10 000. Oni jsou hodně družní, skáčou kolem vás, skáčou půl metru kolem hlavy, ale nikdy vám nic neudělají. Když říkám, nikdy vám nic neudělají, tak to ale zase spočívá v tom, že musíte vidět, co si tam smíte a nesmíte dovolit. Protože kdybyste silně krváceli, tím nemyslím, že se škrábnete o šípek, ale kdybyste silně krváceli, šli do té vody, tak ty piraně vás napadnou s matematickou jistotou a tělo dospělého chlapa do 5 minut na kost. Ale jinak na vás nezaútočí. Každopádně já jsem se třeba škrábnul hodně v kánoji, tekla mi z toho dost krev, tak jsem tu dlaň dezinfikoval nad vodní hladinou a ta voda se doslova začala vařit. Tu ruku, kdybych tam dal, tak by mě napadly. Ale věřte, že v Amazonii jsou horší věci, kterých se musíte bát než piraně. Toto je zajímavý tvor, je to paúhoř elektrický, tedy pariba, latinský Electrophorus electricus, 600 až 800 voltů, ale pozor, až 3 ampéry. 3 ampéry, zjednodušeně řečeno, je něco, co vás velmi spolehlivě dokáže usmrtit. Občas se také děje, ne, že by paúhoř chtěl zaútočit, ale když si šlápnete moc blízko, tak pravděpodobně utonete. Vidíte, držím ho v gumových rukavicích. Celá ta jeho ocasní část se přeměnila v takovou malou elektrárnu, která každou vteřinu vydává elektrický výboj. A pomocí toho výboje on se vlastně pohybuje, také je to takový sonar, ale i omračuje či usmrcuje svoji kořist. A co je zajímavé, opět dýchá atmosférický kyslík, ale co je pro mě nejzajímavější, jsme tady na dost kaprařský akci, takže tento paúhoř má nejbližší rybu z Evropy kapra. Je to zvláštní, jako kapr nevypadá, ale je to tak. Na dalším snímku můžeme dále. Uvidíte to, co nás na expedicích trápí nejvíc. Jsou to hadi. Hady rozdělujeme na takové 3 základní skupiny. Za A hadi, kteří vás rovnou sundají, což je relativně ta nejlepší skupina. Třeba zmije útočná, která uškla mě, nebo ploskole bezvodní, tady ušknul mýho kameramana Jirku Středu. U nich aspoň víte, na čem jste.
Potom je druhá skupina, to jsou hadi, kteří spoléhají na své maskování, jako je třeba kobra. Ač se říká, pardon, teda kobra vás nejdříve varuje. Ač vás nejdříve varuje, tak jenom v Indii zabije kolem 35 tisíc lidí ročně, což je celkem velký město u nás. A potom je třetí skupina, to jsou hadi, kteří spoléhají na své maskování. Šlápnete 2 metry od něj nic, metr od něj nic, šlápnete na něj a je to to poslední, co jste udělali. Samozřejmě lidé se nás často ptají, a proč si nevozíte séra? Ono, teorie od praxe je hrozně daleko, takže jenom k těm sérům. Když vás uškne had v Amazonii, tak dost velká šance je, že ho věda nezná, moderní medicína. Když ho znáte, tak musíte jít do lednice, z lednice vzít to sérum si správně podat, správně to množství, a do 24 hodin se dostat do nemocnice. A jelikož žádnou lednici ani nemocnici tam nenajdete, tak jste skončili. Takže je mnohem podstatnější si dávat pozor, kam šlapete. Na dalším snímku kajmani a dále můžeme ještě pokročit, tak s kajmany a s anakondy. S anakondami si užijete hodně legrace, když se řekne kajman, tak si mnozí představí malýho metrovýho krokodýlka, ale pozor, kajman má až 7 metrů samec. Vy si ale k sobě můžete volat, když jste na laguně v noci na té 3-metrový malý trapný vratký kánoji, tak občas slyšíte v dálce samice těch kajmanů a ten zvuk, který vy musíte udělat, vypadá takto. A tohle je zvuk kajmaního samce a v tohle, když začnete dělat, tak se vám ta samička začne ozývat a přibližuje se, až se na hladině objeví 2 zlatý očička. Když jsou takhle daleko od sebe, tak je to super, v klidu, má 2-3 metry. Když takhle, tak je to trošku průser, protože má třeba 5-6 metrů. A samozřejmě, když zjistí, že žádný páření nebude, tak je to velký problém. To si určitě dokážete představit, to zklamání. Takže občas i ta vlna je značná, jako máte značný problém se v té kánoji udržet. Nikdy nezautočí na člověka, není to aligátor, krokodýl ani mořský krokodýl. Tyto 3 druhy ochotně schopně útočí na lidi, kajman nikoliv. Co se týká anakond, anakondy zabíjí lidi, nejsou to žádné pohádky. Anakondě je popravdě úplně jedno, jestli sežere vás, prase, kapibaru nebo jaguára, je natolik silná, že si může dovolit napadnout cokoliv. U anakondy platí jedno zásadní pravidlo a to, že když ji vidíte, tak se chce nechat vidět. Když ji vidíte a nechce se nechat vidět, tak je to to poslední, co jste viděli. Tento snímek jsem fotil třeba po pás ve vodě, 2 metry vodní, ta anakonda jenom zacouvala, samozřejmě nenapadla, jinak bych tady ani nebyl. Na dalším snímku uvidíte třeba důkaz toho, že skutečně existují hadi delší než 12 metrů. Zase to, co se tvrdí z kanceláří, je jedna věc, to, co je v pralese, je druhá věc. Já jsem viděl v životě minimálně 3 hady s délkou kolem 15 metrů. Jak vím, že jsou tak velký, tak je to jednoduchý. Když má had ocas na jednom břehu řeky a hlavu na druhém břehu řeky, tak nemá prostě 10 metrů ani 11. Tento had měl ten předchozí zhruba 13 metrů délky. Jste schopni se k ním přiblížit velmi zblízka, na tom dalším snímku už uvidíte doopravdy 2-3 metry, což je ještě relativně bezpečná velikost. Tento had má kolem 8. Musíte sledovat její hlavu, její kavézu, která je vlastně schovaná pod tělem. Ona hrozně smrdí jako čpavek, o tom se ještě můžeme pobavit, ale v okamžiku, kdy vlastně tu hlavu vystrčí a udělá šipku za tělem, tak to je problém, musíte si dávat pozor, ona dokáže vystřelit 1,5 násobek své délky, takže když má 8 metrů, tak si řekněme, že není moc kam uhýbat. Na dalším snímku uvidíte ty její šupiny, ty jsou velmi zásadní, protože u anakond se tvrdí, že se musí pohybovat tím esíčkovitým pohybem, což ale není pravda. Viděli jsme to mnohokrát, ona těch tisíce šupin rozkmitá do obrovské rychlosti a tak je schopna se pohybovat celá rovně jako drát, a to nejenom na břehu, ale i pod vodou. Další snímek je jeden z nejvzácnějších snímků, který jsem kdy pořídil s anakondami ve volné přírodě. Ten motýl, to je asi jediný zvíře na světě, který si něco takového může dovolit. A to obrovské množství much na ní sedí z toho důvodu, že ona je vampír. Ona vlastně vylučuje sekret, ona netráví kořist celou, proto když jak anakonda loví, ona loví z vody na břeh, je těsně vlastně pod vodní hladinou, kousek od břehu, když se zvíře přijde napít nebo brodit, ona ho uchvátí v oblasti hlavy nebo hrudi, krku,
to zvíře omotá, nemá jedové žlázy, není jedovatá, ale má zpětné zuby až 3,5 cm dlouhé. Tomu zvířeti nebo vám rozláme hrudní koš, nezabije ho, aby ho neodkrvila, a vlastně to zvíře poliká živé. Následně absorbuje krev z toho zvířete a když tu krev dostane, tak toho tvora vyhodí a je na několik měsíců zasycena. Těch útoků anakond je velmi málo, ne z toho důvodu, že by jste ji nechutnali, ale z toho důvodu, že ta velká anakonda, která člověka už zabije, přijímá potravu jednou za 5 za 6 měsíců, ty obří hadi za 7 za 8. Takže, že byste se vyskytli u agresivní hladové anakondy tak daleko od civilizace, ta šance je velmi malá. Můžeme další snímek, můžeme dále klidně, ať to uspíšíme. Tady vidíte, jak občas nás navštíví v základním táboře. Tohle je anakonda negro, která má zadní háček, ta má v uvozovkách jenom do 10 metrů. Zadní háček na ocase nikdo moc ještě nevysvětlil, na co to je. Když se zeptáte domorodců, tak každý vám řekne, že je to přesně ten háček, který se zachytí od tukánu a udělá tak. Jestli je to pravda, nevím, ale tvrdí to. Toto je vlastně na tom předchozím snímku takové to suché místo. Ta vlastně ta anakonda tráví zhruba 45 kg kapibaru. V ten okamžik ona dokáže být velmi agresivní, tam si musíte dávat trošku pozor. Na dalším snímku uvidíte ještě dále mého kameramana Jirku Středu, jak tam má tu bosou nohu asi 40 cm od té čelisti, kterou sotva držím. Jirka se řídí takovým základním pravidlem životním. On tvrdí, že to vždycky nejdřív natočí, až potom to přežije. Jirka se tak trošku narodil bez pudu sebezáchovy, my jsme se hledali, až jsme se našli. Jirka totiž je fakt blázen, on se třeba nechá připoutat na podvozek letadla a točí přistání, tím myslím jako zvenku na těch kolech. V Texasu mě ho třeba ušnul ten ploskolebec, když natáčel ve vodě, když jsem měl velkou rybu na prutě, tak kdokoliv jiný by zahodil kameru a hurá do nemocnice, co by Jirka zahazoval kameru, když máme velkou rybu na prutě. Takže potom už co na ní šly mrákoty, tak jsem vtáhnul kameru do lodě, jeho do lodě, napral jsem do ní krabičku aspirinu a paralenu, nařídil jsem mu krev, on totiž už byl psychopatický na vojně, kdy se živil tím, že chytal zmije, takže už byl trošku imunější. No a za 14 dní jsme byli zpátky, potom co s ním odletěla helikoptéra a film jsme dotočili na Everestu v 7.2 nad základním táborem. Se Jirka na 3 dny ztratil, což když se stane komukoliv jinému, tak je mrtvej. A pak přicházíte k tomu stanu, rozepínáte ten zip, prostě víte, že Jirka mrtvej, a tak ho otevřete a Jirka tam na vás kouká a řekne vám, no toto trvalo, že jste teda přišli, a přitom vedle něj leží Holanďan, který je 15 let mrtvej, a řekne vám, no naštěstí měl u sebe 3 polívky, tak jsem to dal. Což řekněme, není úplně reakce normálního člověka. Ale teď v 66 letech má 3měsíční holčičku, což je asi jeden z posledních hrdinských výkonů. Každopádně, když se v Americe točil film o Haškovi nebo o Jágrovi, tak nevolali žádného Američana, ale volali tohohle bělovlasýho pána. Takže Jirko, děkuji ti, že jsi se mnou strávil velký kus života, neskutečný bourák. Můžeme dále. K té anakondě ještě to, jak smrdí. Ona smrdí jako čpavek, ten čpavek cítíte. Podle toho zápachu se naučíte poznávat, jestli ta anakonda tam je nebo byla. Ještě jedna velmi důležitá věc, když plujete po té laguně, často jsme v lagunách, kde před náma nikdy nebyly lidi a ty zvířata se lidí vůbec nebojí. A plujete a najednou se celá hladina, třeba 5 na 5, začne třást. Normálně se třese voda. Tak tam, kdybyste vpluli, tak to bude to poslední, co uděláte. Protože ona si chrání svoje teritorium a pak by vás teda dokázala sundat. Mnohem zajímavější ale tvor je tento. Nazývá se kandiru nebo také vandélie. Nevím, jestli jste o tomto sumečkovi slyšeli. Tento sumeček je schopný vám vplout do močové trubice. V Amazonii nesmíte čůrat do vody. Samozřejmě teda netvrdím, že kdokoliv z vás by kdy čůral do vody, ale kdyby náhodou nečiníte tak v Amazonii, protože ona má ráda také ty lázně prostě u vás a u nás, že jo, ta Třeboň a tak. A prostě ten kandidu si to šlehá tou studenou Amazonkou, najednou cítí ten teplej proud, si říká, tak to jsem tady ještě nezažil, pojedu se ohřát. Takže to šlehne do těch lázní, že to je vaše močová trubice, roztáhne ty prsní ploutvičky, zavrtá se tam. No a pak, když chce vycouvat, tak zjistí, že to nejde a pak u pánů může taky přijít šmiky, šmiky.
Může se to stát i dámám, teda ne to šmiky šmiky, ale to vplutí. Potom je tam ještě jeden sumec, který se také nazývá kandiru, ten je o něco větší, ten má až tak 20 cm, ten do té močové trubice už by vlezl málo komu, ale on teda to popravdě ani nedělá, on se na vás přisává, takže někdy vyjdete z vody a mrská se na vás prostě 5, 10, 15 úhoříčků, řekněme, nevypadá to moc esteticky, ale nedá se nic dělat, takže odtrháte, trošku to krvácí, neumřete, musíte si dávat pozor, abyste je neutrhli na dvakrát, jinak to na dvakrát trháte, no takový další srandy. Každopádně pro mě nejhorší jsou motýly, můžeme dále, tady motýl přistane, vy si ho chcete prohlídnout, popojdete, uletí, popojdete, uletí, popojdete, uletí, můžete se s ním honit jak trubky celý den, můžeme o jednu zpátky, dopředu, k tomu se ještě dostaneme, k tomuhle. Jenže tam na vás přistane motýl a vy s tou rukou můžete dělat olympijský kruhy. Máme to tematicky, ten motýl prostě neodletí. Za 5 minut odletí, vy si říkáte, taková škoda, takhle zblízka motýla už nikdy neuvidím. Za 3 minuty se vrátí s kámošem, dosednou, vy se můžete prodírat pralesem, pádlovat, spát, jíst, koupat, sedí vám na hlavě. Za 2 minuty odletí, říkáte si, no tak 2 motýly, to už nikdy neuvidím z takovýhle blízkosti. Za 5 minut jsou tam ve 3, na konci odpoledne jich na vás sedí 40. Motýly doopravdy, tato velikost je dobrá, ale jsou tam motýly, které mají rozpětí 20 cm a když vám celý den takhle dělají před obličem, tak tenisová raketa je přesně to, co chcete, tak když na vás přistává jumbo, jo, tak to vypadá. Takže s motýly si řekněme neuděláte úplně přátelský vztah, oni na vás dosedají samozřejmě z toho důvodu, že tam není sůl, takže vás tak trošku ožírají zaživa. Můžeme k tomu, k těm mým ošklivým nohám, tak, a na tom dalším snímku už uvidíte, o co se jedná. Je to skutečně divoký prasátko s opičkou, jak k tomu došlo. Na jedný z mých expedic za základním táborem začalo kvičet tohle podsvinče, tak jsem šel, chytil jsem ho do ruky, asi přišlo o rodiče. Ze začátku se mu to vůbec nelíbilo, pořád kvičelo, tak jsem ho hned pojmenoval Kvído, za chvíli se to nelíbilo mně, protože na mě byla asi tak miliarda blech. Přinesem ho do toho tábora, tam ten Jirka na mě kouká, málem mu vypadla kamera z ruky, řekl, no ty už ses úplně zbláznil, ty už chytáš i prasata do ruky a stejně ti zdrhne. Takže já jsem ho tak choval. Za hodinu jsem ho položil na zem, nože by zdrhlo, na to zapomeňte. Ochočený jako pes, 14 dní se mnou trajdal po pralese, takže já jsem šel spát, zavřel jsem se do spacáku, vedle jsem dal Kvída na mý tričko, říkám, Kvídečku, tady budeš dělat hají místečko. Samozřejmě ve 2 hodiny mě cosi zbudilo v nohách ve spacáku, kde si myslíte, že Kvído byl. Takže já jsem mu musel vzít, posadit zase na to tričko, Kvídečku to nejde, místečko. Ráno jsem se zbudil, Kvída jsem měl přes obličej, nebo mi dělal polštář. Přesně ale 14 dní na to Indián donesl svoji ochočenou opičku a tím moje éra navždy skončila. Protože jak zlobil mě, tak se zlobili navzájem, takže prostě prasátko usínalo, opička číhala, až mu to víčko spadlo úplně, tak opice přiběhla, hryzla ho do nohy a zdrhla. Tak prase si říkalo asi, no to víš, že jo, já ti to vrátím, takže opička začala usínat, prase se na 15 metrů rozeběhlo a zarovnalo jí s pralesem. Takže je teda pravda, že když jsem Kvída daroval Indiánům, tak jsem nevěděl, jak dopadne, ale pevně doufám, že dopadl dobře, teda nedával jsem jim recept na knedlo vepřozelo. Ale jestli do té oblasti se náhodou některý dobrodruh v budoucnu vydá a uvidí, jak na 100-kilovém kňourově jezdí 8-kilová opice, tak si myslím, že se tím satelitem preventivně objedná do Bohnic. Na dalším snímku uvidíte, jak teda oni u nás končí. Samozřejmě kdo neumí vzít život, do Amazonie nepatří. Tam nenajdete žádný supermarket, kam si prostě jdete pro hovězí, pro kuřátko. Dneska k tomu přistoupíme tak, že si prostě vememe z regálu to maso a je to produkt. Málo kdo už uvažuje nad tím, že to někdo musel zabít, vykuchat, odsrstit, byl to živej tvor. Pro mě, kdo nedokáže jakoby to přiznat, tak je dost srap. V Amazonii musíte umět zabít, když nechcete umřít hlady a musíte se tam umět vyspat a musíte se tam umět napít. Kdo tohle nedokáže, je to tam velmi těžký. Takže na dalším snímku už uvidíte, jak ty prasátka končí u nás. Lovíme je ne pálnými zbraněmi, ale voštěpem, což máte 3 možnosti. S tím voštěpem je musíte lovit na velmi zblízko, 2-3 metry pro vaši představu. Takže buď to minete a máte hlad,
nebo trefíte dobře a hlad nemáte, nebo trefíte blbě a musíte mít hodně rychlé nohy. A kolegu s voštěpem, protože to prasátko má takový takovou zásadní dovednost, že vybíhá přesně tím směrem, odkud ten voštěp vyletěl. Takže na to si musíte dávat pozor, ty prasata jsou menší, ale metrák mají. Narazíte tam na obrovské množství zajímavých zvířat. Tohle je ku příkladu vidra obří. Pro vaši představu, vidra může mít až 40 kg hmotnosti a 180 cm délky. Vytváří smečky kolem 30 jedinců a jsou extrémně zvídaví. A plujou na vás samozřejmě z mnoha směrů, oni jsou schopní zabít i velkého kaimena. Vidíte ty 3 cm tesáky a říkáte si sakra, kde je ta vzdálenost, kdy už se konečně zastaví. A ta vzdálenost je třeba 1,5 m, 2 od té kánoje. Na dalším snímku už uvidíte, kdy se ta vidra celá postaví z vody a začne vydávat takovéto zvuky. A tohle je zvuk vider obřích. A jsou s vámi dlouhý minuty. Pak se ty vidry otočí, odplujou 50 metrů, vy uděláte a ty vidry jdou zase k vám. A doopravdy začnou se předvádět, oni vás neznají, si říkají, to je nějaká divná dvounohá opice, to jsem nikdy neviděl. A jsou s váma třeba i 10 minut. Na dalších snímcích uvidíte, můžeme i dále, když máte štěstí, tak můžete zachytit úžasný snímek zpátky, jestli můžu poprosit, kdy vlastně pluje ta vidra, letí vosa na tou vodní hladinou, ta vidra se k ní postaví, asi si pokecají, dlouho se neviděli a každý jde svým směrem. To jsou přesně ty chvíle, kdy si říkáte, kdo mi to naposledy říkal, že ty zvířata spolu nedokážou mluvit. Ty zvířata spolu mluví mnohem lépe a kvalitněji než my lidé. Na dalším snímku, želv, miliarda, můžeme dále, obrovské množství ptáků, harpí a tak dále. Půjdeme k rybám, takhle teda vypadáte občas, tak vypadal Jirka po prvních 12 hodinách. Do té doby se tam velmi těšil. Za 3 dny už byste ho nepoznali, protože byl tak opíchaný, že změnil tvar i barvu. Samozřejmě repelenty nepomáhají, veškeré rady internetových dobrodruhů, jakože Gore-Tex, samozřejmě uvaříte se, repelenty nefungují. Super, musíte mít podle všech rad Gore-Texový boty za 5. Pokud tam půjdete s tím, tak šlápnete do kaluže, která je trošku hlubší, ty boty vám nikdy neuschnou, takže gumovky za 6 dolarů v poslední vesnici, které jsou gumový i zevnitř, který vysušíte trenkama, tričkem, fuskou a nemáte aspoň plesnivý nohy, takže ne všechno zlato se třpití, je důležitý si ověřit některé informace. Tak to vypadají vaše záda, samozřejmě zcela běžně. Neškrábat si to je teorie, rozklábete si hlavně nohy, takže mouchy vám do toho nakladou vajíčka, přivezete si červy v nohách, to je v podstatě zcela běžná věc, neberete žádný léky, oni vypadají, můžete si uklidňovat tím, že červ do špatného jabka taky nevleze. Takže ta malárie, to je to nejhorší, co vás může čekat, já jsem malárii už měl 7x, špatně se bojuje proti těm tvorům, který nevidíte, parazité, malareční komáři a tak dále. To je ten příklad, jak se napít. Když se napijete z řeky, můžete si přivést nějaké zvířátko, po kterém úplně netoužíte. Toto je vodní liána, napijete se z ní, není to tak, že vezmete mačetu, useknete první větev, na kterou narazíte, nebo respektive můžete, ale většina z nich je silně toxických, takže umřete. Musíte vědět, kterou z nich useknout a taky jak ji useknout. Když ji useknete jenom dole, tak vytečou 3-4 kapky, budete si ptát, jak ty indoši to dělají. Vy musíte useknout i nahoře, tím pádem do toho dřeva se dostane vzduch a získáte třeba 2-3 litry vody. Já říkám, že to chutná jako strom, má přítelkyně říká, že to chutná jako gin s tonikem. Vyberte si, podle mě to chutná jako strom. Červy různý, veškerá havěť samozřejmě, já jsem asi kromě psů a lidí jedl úplně všechno, ale v té Asii to zbývalo jenom, že to štěká z toho talíře. Co se týká cukru, tak to je velká kapitola sama o sobě, který potřebujete, když nemáte cukr v těle, přichází únava a s únavou chyby. Moučku ani krystal si tam nevozíme, takže musíme pojídat to, co cukr obsahuje, což jsou třeba citronoví mravenci. Už se mi zbíhají normálně sliny, jak o tom mluvím. To rozlomíte tu větvičku a tam je stovky mravenců a jejich vajíčka. Tak to vycucáte, musíte rychle, aby vás nepoštípali, co vás poštípou stejně, ale chutná to úplně stejně jako citron. Bez rozdílu. Kdyby se vám nehýbali v puse, tak nepoznáte, že to není citron. Oni se teda bohužel hejbou.
Každopádně tohle je ta ryba, za kterou tam jezdíme, nazývá se Arapaima gigas gigas, je to momentálně největší sladkovodní ryba žijící naší planety, po tom, co zmizel veslonos čínský.